Co je vlastně borelie? Je to skupina bakterií řádu Spirochet. Jejím nejbližším příbuzným je Treponema pallidum, původce pohlavní nemoci syfilis. Borelie napadají celou řadu obratlovců, a tím i člověka. V poslední době boreliózních onemocnění přibývá, proto se jimi u nás i ve světě odborníci začínají zabývat. Sledují se problémy, které jsou přímo boreliemi způsobeny, ale také následky, které může neléčená a nevyléčená borelióza způsobovat. Borelie jsou přenášeny klíšťaty, ale podíl na přenosy mohou mít muchničky, komáři a, jak říkal Pepa Zentrich, jiní hmyzové. Nejprve se podíváme na druhy borelií a na problémy, které nám mohou způsobovat. Především Borrelia burgdorferi, která napadá pohybový aparát a imunitu a následně tím vyvolává závažné problémy. Na prvním místě bolesti kloubu, ramen, kyčlí, záněty kloubu, artritidy, bolesti a záněty svalů, celkovou bolest šíje, stuhlost, únavu a také migrény. Borrelia garinii napadá nervový systém s příznaky, jako jsou bolesti hlavy, svalů, kloubů, brnění, změny citlivosti, poruchy jemné motoriky, obrny lícního nervu či potíže se zrakem. Má podíl na ztrátě hybnosti, mravenčení končetin, bolesti zad. Napadá mozkové obaly a mozek. Projevuje se změnou psychiky, podrážděnosti, zmatenosti, úzkostmi. Borrelia afzelii napadá epitelovou tkáň a vazivo. Může patřit k příčinám ekzému a lupének. V lidském organismu jsou podle četných zkušeností většinou zastoupeny dva druhy borelií. Proč je borelie nebezpečná? Na rozdíl od ostatních patogenů, které jsou přizpůsobeny určitému typu buněk, borelie parazitují na všech typech buněk a narušují imunitní systém. Vytvářejí v těle ložiska a produkují toxiny. Obrovský problém je chronická neuroborelióza, kdy borelie napadne nervový systém a postupně přes nervové výběžky se dostává do mozku. V nejhorším případě je její možnost přenosu i na potomstvo, kdy může být příčinou vzniku možných nervových poruch příští generace i poruch u dětí, se kterými si dnes nevíme rady. V případě vytvoření cyst a vzniku chronické boreliózy nám mohou vznikat různé poruchy imunity, včetně autoimunitních onemocnění. Chronická borelióza může být i příčinou vzniku různých psychických problémů. Zbavit se chronické boreliózy není úplně jednoduché, protože imunitní systém je v této fázi většinou již tak zdecimovaný, že protilátky neprodukuje. Klasická medicína může antibiotiky v raném stádiu zjištěnou boreliózu likvidovat. Dále nám může pomoci přírodní medicína aplikací různých bylinných přípravků. Chronické zatížení boreliemi můžeme zjistit různými diagnostickými přístroji, jako je salvie a další. Při zjištění přítomnosti borelií můžeme proti nim z bylinných prostředků využít topol a štětku. Jako další vhodné prostředky pro normalizaci zdravotního stavu lze využít Andrographis a Smilax. Imunitní systém, který je pro likvidaci borelie zcela zásadní, můžeme podpořit bylinnými prostředky, jako je eleuterokok, maralí kořen, gemoterapeutiky z černého rybízu, lesního bezuhroznatého, růže šípkové či ořešáku. Z následky boreliózy na pohybovém aparátu mohou výrazně pomoci třezalka, olše a vrba. Optimalizací činnosti nervové soustavy po jejím narušení boreliemi můžeme kromě třezalky a vrby též využít bělotrn kulatohlavý k regeneraci nervového vlákna. K podpoře vedení vzruchu nervem je vhodný javor babika. K revitalizaci kůže poškozené boreliózou využijeme bylinných přípravků z penízovky, gotukoly, gemoterapeutikum z černého rybízu, lesního bezu hroznatého, bezu černého či ořešáku královského. Jelikož se borelióza nepříznivě projeví také na stavu jater,
jejich činnost oslabuje, tak je žádoucí jejich funkci podpořit ostropestřecem, jalovcem, artičokem a dalšími bylinami. Kromě bylinných prostředků můžeme v boji s borelií využít techniky. Ke zjištění stavu borelií nám slouží hlavně přístroj salvie. K likvidaci zjištěných zátěží nám mohou pomoci frekvenční generátory plazma Rifetech, Zapery. Všechny tyto prostředky jsou bez vedlejších účinků. Pomáhají v boji proti boreliím a jejich následkům a přispívají tak k upevnění zdravotního stavu organismu.